Zdarec lidí, Gearvlog s Mikem, další unboxing, ale pokračování pro Rode Wireless Go 2. Toto je teda konkrétně příslušenství z Wireless Go 1, ale umí s Wireless Go 2, takže jdeme se na to podívat. Obrovsky užitečná a řekl bych potřebná věc k takovémuhle setu. Magnet Clip. Já jsem to objednával s tím, že říkám, hele, je tam jeden set, nebo set pro dva mikrofony, nebo podíváme se. Kdybych tam náhodou bylo víc, samozřejmě žádný problém. Absolutně v pohodě. To se uživí, protože to je malá věc, která se dá lehko ztratit. A tím pádem se to vlastně jakože nestratí, když je to doma navíc. Ne, takže set pro jeden mikrofon. Magnet. Krásnej, pěkný magnet, ale na reklamě, na upoutávce měl vygravírovaný logo Rode. A nemá vygravírovaný logo Rode. A spona. Hele, ta spona. OK, pojďme na to. Mikrofon. Mikrofon má teďka deadcat. Povolím bajonet, sundám ho. Takže vidím snímací zařízení, vidím vstup ještě pro externí mikrofon. Tady mám tu sponu. Na tu sponu to natáhnu takhle. Naplno, co to jde. OK. No a následně, a to je přesně ono, takže dejte mi chvilku. Trošku to šponuje tričko, ale mikrofon je tady. Super. A kamkoliv, košile, cokoliv, můžu ten klip přichytnout. Absolutně perfektní. Tohle se mně hrozně líbí a je to systém, který chceš. Samozřejmě to nemusí být takhle. Samozřejmě to můžu udělat. Moment. Přesně obráceně. Úplně v pohodě si ho můžu dát takhle. Je to jedno, je to spíš jakože na fantazii a na potřebě užití od kohokoliv, kamkoliv, cokoliv. Jo? Nemusím to prostě chňapat někde za nějakou tu řasu na tričku nebo něco. Dám si ten mikrofon absolutně kamkoliv. Což je totální paráda, potom ale samozřejmě nezapomenu, že mikrofon sundávám. Nestratit ten magnetický čtvereček. Jo? Omlouvám se, tohle bylo zlý, ale za mě strašně super. A jinak, OK, pojďme teda ještě zpátky. Takhle se mě to líbí asi nejvíc. Jo, ten mikrofon je nějak hozený, mám k němu přístup a samozřejmě pokud bych šel takhle zven, ten Piggy Deadcat, který teď nemám nasazený, takže ten Piggy Deadcat určitě nasadit. Vítr, a hlavně vítr je prostě strašný problém s mikrofonem. Jo, ještě jednou se omlouvám. Moje zkušenost s těma mikrofonama doteď moje zkušenost s těma mikrofonama. Fantastická. Hele, základna připojená přes USB-C k počítači. Vidím stav nabití, proběhl nový update, my se spolu potom podíváme na funkce. Ten mikrofon je příjemně citlivý. Oba dva ty mikrofony teda samozřejmě jsou příjemně citlivý. Samozřejmě jsou to otiskolapky. Jo, tato plocha je lesklá. Je to vidět, krásně, rychle se to zašpiní. Ale na druhé straně usazení na kameru úplně v pohodě. Páč, tenhle ten klip je samozřejmě přesně do cold shoe. Takže porťák u sebe, v cold shoe zasazenou základnu, vidím, jestli všechno funguje nebo ne. Hele, mám zapnutý takzvaný backup nahrávání. To znamená, mikrofon nenahrává, když je pouze zapnutý. Mikrofon začne nahrávat v tu chvilku, kdy zapnu i přijímač. Pak je ještě rekord non-stop a tam nepotřebuji přijímač. To mám vlastně v ruce takovýhle malý diktafon a nahrávám non-stop. Jakmile zapnu mikrofon, nahrávám. Jo? Takže pokud se mě nechce tahat se základnou a všechno kolem, můžu vlastně bez synchronizace s kamerou zapnu mikrofon, zapnu kameru, mluvím, mám mikrofon u sebe, můžu porovnat se zvukem z kamery, všecko úplně v pohodě. A
přitom nepotřebuji transmitter. Ale samozřejmě třeba DaVinci to umí. DaVinci umí srovnat soubory k sobě na základě zvukové vlny. Jo, jinak je to taková celkem hardcore ruční mazanice, srovnávat to v ruce, hledat ty stejné křivky a všecko. Ale mikrofon opravdu nějakých 7 hodin jeden na jedno nabití spojený se základnou. A používáme ho s přítelkyní, na kterou není vidět teďka. Stejně pracuje, stejně ji nechci rušit. A třeba při streamu ona si sedí tam, hraje si hry, něco si dělá, může promluvit s mýma hostama na streamu bez toho, že by musela skákat semka ke stolu k mikrofonům nebo něco, takže ty mikrofony ano, jsou teďka úplně bokem, jsou pryč. Je to víceméně zbytečný a přemýšlím, jako, co s tím, že mám tolik peněz tady v ramenech a ve vším možným a vlastně to nebudu potřebovat, ale ono se to může hodit, není touha furt zapínat bezdrátový mikrofony kvůli pokecu na počítači, že jo. Když budu chtít v pohodě sedět, někde kecat večer s lidma, ten bezdráťák je tam víceméně jakože zbytečný. Ale ještě jedna věc. Signalizace vybití článku nebo baterie v mikrofonu probíhá tak, že dokud svítím, jsem plně nabitý. Jakmile začnu blikat, ukazuje mi, že se vybíjí. A čím rychlejc bliká, tím rychlejc je vybitý. Za mě super. Je to rychlý, jednoduchý, přehledný. Ty mikrofony mě obrovsky baví. Co jsem teda přemýšlel, že k tomuhle koupím ještě porťáky, přímo jako malý klopový mikrofony, ale set dvouklopových mikrofonů asi 3200 korun dalších. A mně to přijde celkem zbytečný, protože ten zvuk z tohohle, zvuk odtud, se mi hrozně líbí. Je příjemný, je vybalancovaný, je dynamický, není víceméně úplně potřeba ho nějakým způsobem ekvalizovat, i když trošičku tomu dávám, není špatný udělat nějaký ořezy, frekvenci a podobně. A celkově tenhle ten set mě obrovsky baví a řekl bych, hele, k jakémukoliv vlogování, k čemukoliv jsou 2 mikrofony must have. A to je Rode Video Micro, který má propojení jak do kamery, tak i pro mobil potom. To je ten 4pinový jack. Jo, ne 3pinový, ale 4pinový jack, nebo jo, vlastně jo. Stojí pár kaček, zvuk je z něho super, není napájený vlastní baterkou, takže nemusím řešit zapínání, vypínání mikrofonu a podobně. A v balení má dead cat, všecko a obrovsky, ale obrovsky mě baví. Jo, toto je mikrofon, který bych řekl doslova písmenem must have na začátek. Stojí něco přes 1000 a splní svůj úkol na 100%. Já už ho mám dlouho, ten zvuk je z něho totálně super. Ten zvuk z tohohle mikrofonu, z toho Rode Video Micro, je srovnatelný, je level kousíček pod tady těma porťákama. Tyhle ty porťáky stojí víceméně 5x tolik. Jo. Druhý, co bych řekl, že je must have, je právě Wireless Go 2. Absolutně perfektní, fantastický zvuk, na který není potřeba šahat. Jo, který není potřeba ekvalizovat, to znamená nováček, jakmile tohle hodí na kameru, začne natáčet, je happy. Jakmile se mu povede to blbě propojit, má nastavený aspoň ten backup record, tak ho vůbec netočí, že zapomněl nahrát zvuk, prostě vyhraje si s tou synchronizací na svá ústa, posune to, jak to má být a paráda. Může se stát, že ta kamera sama o sobě nahraje zvuk blbě se aplikuje kodek, nebo blbě se to uloží na kartu, nebo prostě něco. Jo. Tady mám vždycky jistotu backupu, to je totální pecka. Mám přehled ohledně stavu nabití, blik, jo. Mám to kompaktní, mám to malý, jo. Hele, tohle celý, takhle, je furt prostě menší než tohle. U tohodle řeším v rámci akční kamery, kam to dát, aby mě ten mikrofon nelezl do toho záběru toho širokáče. Jo, takže já mám extender, abych ten mikrofon měl prostě posazený. Hoďme to semka, já mám extender na cold shoe, abych ten mikrofon měl posazený takhle za kamerou. Jo, tady to neřeším. Tady prostě přijdu, takhle nasadím, ale základnu samozřejmě. Můžu i mikrofon teda, jasně, můžu i mikrofon, ale bohužel takhle mi míří mikrofon dozadu. Nasadím takhle základnu do kamery, připnu si mikrák a jedu. Jestliže se mě zkazí nahrávání,
GoPročko tuplem s tímhletím převodníkem, s tímhletím adaptérem pro mikrofon. S tím GoPročko dělá rádo strašný rodeo. Jo, nebo dělalo, aspoň na předchozím firmwareu. Když si mě třeba fakt nenahrával zvuk nebo něco, takhle je mi to jedno, mám to pořád v mikrofonu. A jsem spokojený. To je obrovský základ, jo. Tady takovejhle šprček nasazený na kameře, nebo spíš takovejhle šprček nasazený na kameře mi nikde nezavazí, nemusím ve výhledu hledat, jestli mi to leze do záběru, nemusím si hlídat ten hledáček. To, že GoPročko má obrovskou stabilizaci a ten obraz samozřejmě trošku švenkuje s tím, dá se to tak říct, jo, tak i tam může být problém. Jo, prostě mi ten mikrofon občas může zalízt do záběru. Tady nasazená malá základnička se mě do toho záběru nemá jak dostat. A vím, že na videích se mě strašně často předtím dostával mikrofon, ten deadcat z toho mikrofonu do záběru. To znamená méně chlupatý deadcat, jo. Tím pádem menší ochrana před větrem. No a nebo prostě menší mikrofon. A toto jsou opravdu dva mikrofony, oba dva Rode. Ještě komika je prej hodně dobrá, ale já jsem začal na Rodeu, jsem poměrně taková konzerva, takže na Rodeu jedu dál a jsem strašně happy, obrovský happy. A tohle s těma magnetama je prostě neuvěřitelná fantazie. To je něco, co chceš, tyjo. To je tuplem takhle jako s tím klipem, se vším. To je fakt prostě must have, totálně must have, totální zábava. Můžete jít ve dvou, můžete dělat interview, můžete stát 20 metrů od kamery a furt je vás slyšet stejně kvalitně, protože ten mikrofon máte stále u sebe. Neuvěřitelná pecka. Toto je, neřekl bych game changer, toto je každopádně na tuty must have. Tohle začátečnický must have, tohle pokročilejší a pokročilý must have. Absolutně. Ale nestojí to 1000 korun. Nemám, co bych teďkom k tomu víc řekl. Hele, ten klip, já jsem nadšenej. Paráda. Drže to drží, to mi hned tak jako nespadne, jo. To a když budu skákat, budu něco dělat, tak by to neměl být problém. V případě samozřejmě, že se pustím do aktivity, která bude fakt extreme, chytím to normálně za tu klipsnu, jo. Ať jsem si jistý. Ale 90% aktivit v normálním životě ty magnety ustojí úplně krásně, dá se to chytit na oblek, dá se to chytit kamkoliv, ty magnety jsou fakt silný. Wow. Ale samozřejmě opatrně s tím, takhle s tím úplně neklapat, ať se nám náhodou nestane, že ten magnet praskne, bylo by to pak asi nepříjemný. Ale já si myslím, že takovejhle magnetů náhradních se bude dát třeba na Amazonu koupit docela raketa. Jo, za pár kaček. Samozřejmě vždy o Rigo příslušenství. Bez debaty. Nemám, co bych tomu víc řekl. Jsem spokojený s těma klipama, to fakt dobrý. Nevím, jestli bych to strkal takhle. Pokud chci být nenápadný, strkám to pod tričko. Jo? To znamená tak, jak jsem to měl úplně poprvé. Tady je mi vidět jenom někde magnetka. Pokud mě úplně nenápadnost nezajímá, takhle v pohodě. Každopádně tyhle ty mikrofony zvládnou v pohodě s nima. I přes tričko, přes mikinu. Absolutně brnkačka. Žádný problém pro ten mikrofon. Jo. To je taky paráda, prostě ta všesměrovost a citlivost toho mikrofonu je neuvěřitelná. Absolutně, totálně neuvěřitelná. Za mě oba dva palce nahoru. Lidi, loučím se. Pokud máte nějaké otázky, doplnění, komentáře, šup s tím pod video. A pokud se vám video líbilo, poprosím odebírat, lajkovat, sdílet. Ještě se máte na co těšit, uděláme si recenzi venku, i když to jsme vlastně měli už i při natáčení pátečního vlogu. Ale uděláme si recenzi venku, pak si uděláme recenzi u počítače, podíváme se, jak z toho dostat data, jak si to nastavit, jak se v tom pořádně porýpat a mít to přesně ke své spokojenosti. Mějte se krásně. Užijte si pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte. Rozmazlujte se, užívejte si život. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau. Zapomněl jsem na jednu věc. Ty klipy jsou strašně drahý. Přes 400 korun klip pro jeden mikrofon. To je trošku blbej joke, jo. Kdyby v tom setu byly dva, ani neceknu. 400 korun super cena, ale 400 korun klip pro jeden mikrofon je fakt darda. Přes 400, 450 korun klip pro jeden mikrofon.
To bylo jenom takový postscriptum, který mě při objednávání krabitek vyrazilo dech. Jo? Mějte se. Čau.